Dalším členem představenstva je pan Jaivant Bagaji z jeho Africké republiky, který je velmi zkušeným terapeutem typ medicíny, Junany a dalších oblastí TCIM. Pane doktore Jaivante Bagaji, ráda bych vás poprosila na pódium. Velmi vám děkuji. Dobré odpoledne, dobrý večer. Jmenuji se Jaivant. Děkuji Tomáši a celé předsednictvo. Chtěl bych vám všem poděkovat, že mohu zde prezentovat. Studoval jsem v Cape Townu v Jihoafrické republice a byl jsem v Indii, kde jsem studoval na univerzitě a studoval jsem čínskou medicínu a Junany. A dnes a ještě po několik dalších dní budeme hovořit o zdravotních politikách a také v Jihoafrické republice a uvidíme, v jaké situaci se zrovna nacházíme. Je tady obrovský pokrok, celá řada registrovaných praktiků v oblasti TCIM bude mít zájem o tuto oblast. Děkuji vám a budu mi potěšením strávit s vámi více času. Thank you very much, Dr. Bagaji. Děkuji vám, pane doktore Bagaji.